Ahoj, tady je Markéta Bumby a Látkovky.cz. Zdravím vás a dneska v rámci projektu Osahejte si plenky očima vám chci ukázat plenku Easy Free od Popolíny. Takže pojďme se na ní podívat, jak vypadá. Tak pojďme si ukázat, jak je ta plenka ušitá, sestavená a jak vlastně vypadá a používá se. Tak, první věc je, že suché zipy se zapínají směrem na záda, to znamená vepředu, je plenka hladká, bez suchých zipů, bez čehokoliv, takže ideální pro miminka, která mají problémy se škrábáním suchých zipů na zádech, s gumičkami a podobně. Perfektní jsou taky lemy kolem nožiček, které jsou jenom úpletové, bez gumiček, takže neotlačují. Tak, když plenku otevřeme, tak toto je břišní pás, který použijete tehdy, pokud chcete používat plenku jako minimální plenu. To znamená, pokud ji chcete takhle používat jako odklápěčku. Břišní pás pro minimální plenu se připevňuje na tato křídílka pomocí háčku stejně jako u podprsenky. Takže ho můžete použít, ale nemusíte, můžete ho nechat odepnutý. Doporučuji, když potom máte vychytané, na které háčky to máte, tak když tu plenku nandáváte, abyste už na jedné straně ho měli zaháknutý. Tím zkrátíte dobu manipulace a vůbec celého štrachání s tím. Tady ten pás není pružný, je to jenom plátno, takže pokud ho nechcete používat, tak ho prostě dejte do šuplíku a uvidí se někdy příště. Tak, potom na ty svrchní kalhotky je připevněná takováhle kapsička. Když ji odepneme, zůstanou nám právě ty svrchní kalhotky a na těch vás asi překvapí to, že jsou čistě bavlněné a není v nich integrovaná žádná nepropustná vrstva. Takže jsou fakt úplně měkoučký, nikde nedřou, nikde nic nehrozí, vlastně zapínání je v podstatě jako na bocích. Perfektní, ideální. Kdo si pamatuje ty G-diapers, tak tohle ten systém je opravdu velice, velice podobný. Nepromokavá vrstva tam být nemusí, protože tu máme v téhle té kapsičce, tady v té kolípce. Ta kolípka je z polyuretanu, což je stejný materiál, jaký znáte od svrchních kalhotek a uvnitř je vepnutá na dvě místa, dvěma patentkama, savá plena, savá vkládačka, která je z bavlny po obou stranách a uvnitř má superabsorpční polyesterové jádro a zároveň ještě kapsu, kde se dá dovycpat. Pleny má Popolíny vlastně rozlišený podle velikosti, takže pro kalhotky velikosti S má S-kové pleny, M-kové, L-kové podle velikostí. Pokud chcete používat ty kalhotky jako minimální plenu, tak doporučuji ty jejich originální vkládačky, protože do toho budou perfektně sedět a nebudete se muset bát, že vám něco vypadne. Třeba složená čtvercovka do toho taky rozhodně jde, ale při tom odklápěcím systému prostě tohle mi přišlo mnohem pohodlnější. Co se týká praní, tak na praní to vlastně bereme všechno samostatně. Doporučuji to takhle odepnout. Tu kapsu z polyuretanu můžete po přebalení takhle zevnitřku otřít. Tady ta část je hladká, dá se otřít mokrou žínkou a nechat proschnout. A pak ji zase můžete na další přebalení použít. Tohle se pere na 60, tohle taky s plenama na 60, výrobce má povolenou až vyvážku, ale pozor, svrchní kalhotky bavlněné se perou vlastně jako oblečení na 40. Takže jednak je důležité zapnout porubu suché zipy, protože nemají žádný protisuchy, takže zapněte suché zipy a vyperte je s oblečením, s bodíčkama. Tak, tady ty v podstatě ty kalhotky, tam by nemělo dojít k žádnému kontaktu s močí, protože to všechno zůstane tady v té kolípce. Tak proto výrobce doporučuje asi 40 a také, aby kalhotky zůstaly déle pěkné a neužmolkovaly se. Jak to teďko celé sestavíme? Tak, tady máme ty svrchní kalhotky, tady máme kolípku nepromokavou, kapsu, vepneme do ní vkládačku. Pokud chcete použít separačku, je to možné, ale pokud ji používáte jako minimální plenu, tak já bych to asi vynechala. Jinak je možné ji založit vlastně pod tu vkládačku a upravit ji tak, aby seděla v té kapse. Vidíte, že ta kapsa plenku krásně obepne a vlastně tady dělá vnitřní křídílka. Na té kapse jsou vepředu i vzadu patentky. Vidíte, že jsou tady dvě barvy patentek a to proto, abychom nemuseli přemýšlet, kde je vepředu a kde je vzadu. A šedou patentku naklapneme na šedou patentku.
a bílou patentku naklapneme na bílou patentku a můžeme přebalovat. Tak, tady dáme našemu demonstrantovi. Tak, teď jsem přesně neudělala to, co jsem měla udělat předtím, ale naštěstí tady můj demonstrant je velmi trpělivý, ačkoliv mě to s těma háčkama strašně nejde. Tak, háček na jedné straně, na druhé straně, už to mám vychytaný a už vím, na kterou část to mám zapnout. Gumička je v přední a v zadní části. Tohle není elastický, to už jsme si říkali. A teďko přiklopím přední část a zapnu na boku suché zipy. Tady ještě doporučuji zkontrolovat pod lemama, jestli je gumička zalezlá do třísel, aby to všechno dobře těsnilo. A miminko je pohodlně zabalené a připravené na signál, pokud používáte jako bezplenkovku, anebo do dalšího přebalení. Doufám, že díky projektu Osahejte si plenky očima jsem vám pomohla ujasnit si, jestli plenka Easy Free je ta pravá pro vás, jestli jste se zamilovali, jestli ji zvažujete, nebo jestli to vůbec není to, co hledáte. A díky, že nás sledujete a podporujete. Tady je Markéta Bumby a látkovky.cz. Ahoj!